Takže zdarec pohledy tady Disneyský zeleného videa z Minecraftu a nejsem tady sám, jsem tady společně s Indrou. Čau Indro. Jo, sorry, čau. Indro, co to mělo být? Já jsem se chtěl napít. Já jsem nevěděl, že... Ty jsi se chtěl napít? Jo, já jsem se napil, no. Začíná nám noc, já to ne... Hele, jsme pojištění. Ty máš barevnou postel? Kde jsi sebral barvy, jo? A jo, vlastně chytky. Wow, kámo, tam je chyta. Já jsem s tím na stromečku, jestli můžu. OK. Asi nemůžu, ale. Ale můžeš. No hurá. Čau. Jep. Spíš. Wow. Kámo, tak to bylo docela rychlý, jako. By the way, líbí se vám můj skin? Creeper! Wow! Creeper! Oh man! So we back at the mine! Ow. To je... Kámo! Lidi, pokud nevíte, tak Jindra moc jako dlouho se mnou nehraje, hraje krátkou dobu se mnou. Hej, počkej, kam jsi vůbec dal ten... Hej, kam jsem dal vlastně ten krafťák? Nevím, ale Minecraft! Minecraft! No. Ale napustal bych nějaký baráček, ale. Ty! Ty! Co si myslíš? Tak to nech! Tak to nech! Já si zbývám kidičky! Já si zbývám kidičky! Na no, tady máš kidičku. Čumáčem kompáčem, počkej. Kam, počkej. Hej, je možný, že se spavnou seplingy. Jo, je to možný. Už ale jsou, už jsou moje. Aha. Kámo, počkej, ty fakt nevíš, kam se dá ten krafťák? Wow, kámo, zomboň! Ují, zomboň! Zomboň! Zomboň, chcipni, já chci levný. Kámo, postavil bych nějaký barák. Jak jste si zjistili, už jsme trošku hráli. Ano, protože máme jakože dřevěné věci, aby jsme vůbec něco měli. Hele, já mám pár dřeva, jo, takže já si... Mám řekla, trošku dřeva, no. Hej, já mám to, krafťák. A co kdyby jsme to postavili tady? Kámo, já jsem ho tady dal, ten krafťák, a on zmizel. A i z inventáře mi zmizel. Co? Já myslím, že ho máš v ruce. A ty se mi tady najednou ukázal, lol. Potom se koukni na to, na ten záznam, to fakt tak bylo. Ok, já se podívám. Mám červenou postel! Hej, postavil bych ho někde tady. Já bych ho postavil tady. Tady no bude čeká. Dobrý, tak stavěj. Teď jenom ty jsi trošku lepší v těch stavbách. No, jak myslíš, jo? Hej, já si vezmu jakože kameny, ať mám kamenný krumpáč. Protože... Mně se zdá, že... Ty víš co? Když zatím... Hej, já si jdu udělat ten kamenný krumpáč. A... Tak to... Kameny, tak... Teď si tam teda jdu to. Jo, jak můžete vidět, tak mám jakože pár... Jako masa. Yes, kamo, irony! Yes! Sam bude mega hodně. What the fuck? Kamo, já jsem vykopal co? Jeden iron. No dva, teď nevím. A tady pod tím jako nějaká... Nějaká mini jeskýnka. What? No. Mám to symetrický. Kámo, zatím se nechoď dívat, já tady zatím jsem postavit. Jo, čeká to. Vypadá, že tady... Hej, mám 6 ironů, takže máme na 2 krumpáče. Kámo, tak ty irony tady? Kolik jich tady je? Fakt? Se hodí. Všechno pober. Hele, lidi, já vím, hodila by se torčka, takže já sem ještě nepůjdu. Protože já vím, vy jak to máte na těch mobilech.
Nebo jako, no, nejčastěji sleduje to vlastně videa na mobilech, takže na tom mobilu toho moc nevidíte, kor, když jste venku. Tak to tam jako moc neuvidíte, takže já půjdu někam natěžit jakože nějaký uhlí, jestli je. A nebo bysme potom mohli vypálit dřevěný uhlí. To by taky mohlo. A jo, no. Ale na to potřebujeme furt nejskat přes. Jo, však už. Už kamo, mám 20 iron dohromady. Okej, okay, to je dost. Hej, tak ještě mi teda ale nechoď domů, protože to chci dodělat sám. Jo, jo. Až tě nechci, aby se viděl, protože... Je mi to jasný, je mi to jasný. Sakra, to spadnou, to se mi nepadá. Hele, lidi, jestli tady nebudu střílit, tak se velice omlouvám, protože můj mobil a tento můj notebook jsou nějak švihlí. A nejdu se prostě spárovat dobře. Tak a vždycky, jak si to chci poslat přes bootu, tak ty vole to, no pardon, to mi trvá, nevím, hodinu, než se to pošle, takže já to nebudu stříhat. Možná se mi to povede, ale nejspíš to nebudu stříhat, protože by to trvalo fakt dlouho. Než by se mi to poslalo na mobil a... Protože já nemám žádný stříhací program na počítači, takže kdybyste byli hodní a třeba mi nějaké jakože poradili, bych vám byl vděčný, jo. To by se hodilo, no, já taky tak nic nemám. Jo, a by the way, hned po tomto videu budeme natáčet další video na Jindrův kanál ze hry PUBG. Ano. Další díl. Další díl. A hodně věcí jsem... Au, kamo, skeleton, ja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 j
jo. Snad jo. V pohodě. Snad. To se na mě trošku znervozňuje, ale budu doufat, že to v pohodě zvládneš. Teď jsem se tady zastavil. Wow! Kamo, skeletoníku. Jako, já vím. Já už to skoro mám. Krásný balaš. Snad neumřu. Jo. Už bude skoro mrtvej. Ale blbý, že nemám žádný jídlo. Počkej, musíš jídlo? Ty jsi žádný nevzal? Jako já jsem... Kamo, já ho zabil! Nice. Okay, pohodě. Wow, kamo! Oh man! Creeper, oh man! Creeper? Sorry, ale ono to je TikTokovej trend, takže my to fakt musíme dělat. Kamo, já mám 1,5 srdíčko. Kamo, já musím domů. No, dobře. Wow! Kamo, to je pěkný. To je pěkný, kamo. Hele, já jdu natěžit nějaký ty kobly tam do tamtý. Kamo, tady je osel! Osel, jo! Kamo, to se nám pak bude hodit. Wow, kámo, tak to je husí, jak je to spojený. Jo, lidi, kdybyste si všimli, tak já mám jakože ten štrpek, jo, který to vlastně, jako kdyby, no prostě tam jsou vyšší jakože ty pixely, jo. Kámo, tak to, jak to dělá tady ty vzory, to je husí. Loli, kámo, pipi pupu. Co zas? Hehe. Pipi pupu. Hej, mám dvou. Takže mám, prosím tě, natěž nějaký dřevo. Jo. Lidi, pokud byste slyšeli Jindru nějak divně, jo, tak nám nejde TeamSpeak. Takže musím volat přes mobil na Messengeru, jo, a
Jo, hlas vnímáte díky tomu, že mám puštěný mikrofon, takže ho uslyšíte asi špatně. Jo, mě taky uslyšíte špatně, protože mám blbej mikrofon. Kámo, ale počkej, kam jsi se... Jo, tady je ten koník. Trá, koník. No. Danky, no. Tak pěkný, kámo, ale... Kámo, fotka, ne? Hm? Dáme si fotku. Tak, dali jsme si fotku. Naši smlostníka. Fotka, naši smlostníka. Máme fotku, jo. Tohle půjde do náhledňáku. Kámo, už je noc, takže bych se možná uchyl trošku ke spánku. Já dělala spinkala. Já ještě ne teda. Já momentálně těžím písek. Jo, na skla? No jasný, potřebuji skla. Ale zatím ten barák nebude nic světoborného. Jo, jasně. What? Kamo, to je hustý. Jak je to obarvá jako barevný. Ještě bílá chybí to. Jo, no. A prostě počuji, jaký to dřevo smaž. Máš ho vezmu. Oh, dřevo. Díky. Teď tam vypadou ty, jo? Kamo, chtělo... chtělo by to... Chtělo by to... Já teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, uhlí. Jo, uhlí. Můžeš načít, jestli chce. No, ještě kde, že jo? No dobrý, já to mám někam zkoumat. Wow, jsem tady teď malo spadl. Ale mám dvě torče. Jsem to uknu. Creeper. Wow, creeper. Oh man. Ne. Jak mě? Creepříku, nechceš jít na slunko? Asi ne, on zůstal dole. Kamaráda. Wow, tady je zombík. Zomboň. No pojď, uhoříš. No jasně, uhoříš. Hodnej kluk. Uhořel. Jo. Yes, uhlí. Ne. Mně chybí jedno dřevo. Já si to ještě rozkraftím trošku. Auč. Jo lidi, omlouval jsem, že další dobu nevycházely videa. Jo. A teď asi moc často vycházet nebudu, protože jak víte, tak začala škola. Jo, je to pro vás útrum, to vím. To mi je jasný. No, kromě šprtu. Ale podle mě tady žádný šprt není. Jako, šprt mi nevadí, jo. To je jako nic, jo, ale... Podle mě hodně vás se netěšilo do školy. No doufejme teda. Můžete napsat, do jaký třídy teda jdete? Nebo jako, jaký jste, tak no. My jsme teda v 8 z Petra. Ano. Ale kde chodíme, to říkat nebudem. Čau, ovečko. Další uhlí. To je prostě materická. Doufám, že nebude žádný fail, že umřeme, jo. Hele, kdyby jsme byli nějak ticho, tak prostě se soustředíme. A nebo nevíme, co máme říct. To je taky možno, že nikdy nevíme, co máme říct. Jo, a mimochodem, Jindrův kanál budete mít v popisku. Vám děkuju za 61 odběrů, nebo možná to už stouplo, ale podle mě ne. Ale strašně vám děkuju, jo. Ale pozad, jo. Ale jako, doháníme o obarva syndromu jednoho kluka z naší třídy, který on má nějaký skoro 80 odběrů. A podle něho někdy předženem. Jako nechceme se vychvalovat, jo. To žádná.
Ale jako, podle mě ho přeč jenom, hele, dyně. Jindro, musím ti něco ukázat. No, super. Jsi doma, ne? Jo. Bo. Hej, Jindro. Co chceš? Koukni se. Nebudu, já se tě bojím. Bo. To jsem se měl zleknout, já se tě zlepnu i v realitě, kámo, a to ani to masku mít nemusíš. Než to dyní. Dej si na hlavu, budeme, gang. Pojď ven, dáme fotku. Kámo, počkej. Já vidím tvůj křik. Prostě dyní. Wow! Počkej. Jo, já taky. Ty jo, takový creeper. Počkej. Pojď, kámo, dáme tu fotku. Creeper? No, počkej, kam ty šel? Náš první baráček se bude jmenovat. No, lidi, já si to sundám, protože já vím, je to, že vám to asi nepříjemný. Hej, Jindro! Víš, co mám v ruce? Fuj. Ty vole, jak já... Nechci vybrat, co dnes? Kamo, máš nějaký kobly, prosím tě? Nemám. Kamo, já jsem ani nebyl těžit, já nemám nic. Ha? Gej! Tak jako, když se budeš smát, tak nebudeš mít barák, jako to jo. Kámo, mě jen tak vyšel krumpáč, na to, abych měl fruf nejsku. Jo. Já jsem dokopal ten čtvrtý, ten poslední, co mi chyběl. A jen tak jsem toto. Hej, koukni se, kolik je tady, toho uhlí. Tady. Počkej. Kámo, a ten barák je pěkný, jakože. Hej, koukni se, kolik má tahle ta pec uhlí. No. A kolik tata? Kasný. Asi se hodně těžil, co? No. Trošku jo. Já chodila, dělala zahradka, jo? Dobře. Hej, ale mohli bys jít na výpravu, než začneš dělat zahradku. Já už dělám. Tak dobře, no. No ale mohli bychom, já bych šel třeba někam do té pouště tam něco možná bude. Rád bych našel template nebo vesnici. Jo. A ještě budu potkávat, až půjčí mi tři irony. Já? Ano. Aha. Kde seš? Já píšu nějaký bíček. No. Počkej. Super. Tak, pojde. Já mám všechno ironový, jo. A díky, tak můžeme jít, hele, na tu výpravu. No, okej. Okay. Ale chvilinku počkej, já se ještě udělám jídlo, trochu. Půjď třeba se mnou teď. Uí, plou. Je to právě, to bym se. Eťa, ahaj. Jak, Peťo, ahoj. Že jsem ti mával. Aha. I just like you. No, dobrý. To mi stačí, to jídlo. Ale ono zase bude noc. No, ale se plně vyspinkáme, počkej, já se tady dám teda aspoň tu vodu. Hele, lidi, každý video bude dlouhý asi tak 30 minut, takže máme ještě dalších 7 minut, jo? Uvidíme, jestli to budu zase střihávat. Možná to bude 3/4 hodiny dlouhý to video a pak to nějak sestřihám. A... Jindro, poprosím tě už pinka. Já tady teď dodělávám vodu. Jedničky, počkej. Už jen chvilka. Tady chyběla posledních. Jindro, můžeš jít už spát?
Jindřichu! Jupi! What? Co si myslel, že jsi šel spát, ty vole? No dobrý, hej kámo, musíme už jít, protože čas nás pohání. Půjdeme třeba tam tím směrem. Já bych šel tam. Tak proč? Tak já nevím, třeba tam už něco bude, nebo kam chce jít. Já nevím, já bych třeba šel projít jako, kdyby tam jsou nějaký hory, tam by to mohlo vypadat dobře. No kde jsou hory, já mám, já jsem malý čak. Očka, dělala papala. No, tam tím směrem jak jdeš. Ale tady nic nebude. A teď zkusí doprava. Jakože... Teda no, doprava, okay. doleva. Oh man. Vidíš mě tady? Jo, vidím tě tam. Kamo! Já to něco vidím! Jo? Kámo, to je vesnice! Fakt? Máme vesnici tak blízko... Fakt, vesnice! Máme vesnici tak blízko baráku? Kam a počkej, ta vesnice nahoře? To je hustý. A jo. Kámo, jak jsi to spavla? Já nevím. Kámo, tak to je hustý. Wow, kámo, ta díra tady? Doma. Jo, tady jsou taky, no. Já budu vegetarián, co se rozhodl. No ti ale mrkve nedávají zase tak velký hunger bar. Ale já budu vegetarián. Wow, kámo, tam bych pak šel se udělat. Je tady něco? Kdo mi je pana vystučila, co prodáváte? Uhlí, kámo, tam za uhlí emerald. Nahoru se mi moc chodit nechce. Já taky ne, já bych to našel. Hej, počkej, tady je ta, ten. Kamo, tady je u kováře a nemá tam nic v čestě. Ale to neprodává, kamo, za 6 emeraldů velmu. Jo, vím. Vidím, no. A to ty? Tu lopatku. Lava! Sorry, lava je důležitá. Nikdo tu dát horké, Petře? Nedáš si horké? Kamo, mě zapálíš, ne? Jo? A ty máš ajony už? No. Kamo, pojď sem k té vodě. Ne! Kamo, pojď sem, prosím. Ale já nic nemám, já nemám ani brnění, vole. Ale si stopni, dělej. Ne, ne, ty, spadni dolů. Já jsem spadl dolů. Počkej, proč je tady hlína? Já nevím. Barem. Jseš blbej! Jsi sypnul? Sorry. Ach jo. Jseš blbej fakt, ty vole. Ježišmarja, zpátky natěžím, no. Mám tvůj krumpáč a sekirku. Já divím. Tady máš tohle, tady máš tohle, tady máš mikvičku. Já se kvalifikuju, tady máš tohle. Já mám 28 mrkví. A potom mám stát. A měl jsem všechno ironový. No, že jsem tě hodil ironový. Ale já měl všechno. No meč.
Ale to nemám. Au! Kamo, jo! Ty mě! Fakt! Jsi se naštval? Ne. Už to se bude budu rád. Čau. Tak jsi neměl začínat. Sakra. Co? Nic. Už stejně hrajem 35 minut, takže. 30. Už to nechci zpátky napojovat. Takže lidi, pokud se vám tohle video líbilo, hoďte video lajkem, komentujte, dislajkujte, ale byl bych rád, abyste nedislajkovali. Jinou kanál budete mít v popisku, protože se úplně zbláznili, jo, a nazdar, Klárik Čárek. Nazdar.